Jihomoravské Němčičky hostily druhé kolo Evropského poháru inline bruslařů ve slalomu. Jde o sjíždění na kolečkových bruslích, které připodobňuje slalomovou disciplínu zimních lyžařských sportů. Spojení s alpským lyžováním je zde na snadě, už jen proto, že většina závodníků se rekrutuje právě z lyžařských oddílů. Vztah je to výborný, protože prakticky tito závodníci jsou perfektní lyžaři a teďka to lyžování jde do popředí a je to vlastně propojený. A my jsme rádi, že se to v Němčičkách uskutečnilo, protože my jsme oddíl a tělovýchovná jednota, která tomu můžeme napomoct a podmínky na to v areálu a v Němčičkách máme. Jak sobotní Cilla Cup, čtvrté kolo Českého poháru s mezinárodní účastí, tak nedělní druhé kolo Evropského poháru se jelo na 320 metrů dlouhé trati, na které závodníci a závodnice museli překonat více než 40 bran. Tomuto sportu se věnují jak malé děti už od věku 6-7 let. Letos tady máme holčičku 4letou z Itálie, zrovna tak až do věku pozdního. Není výjimkou 45letý, 50letý závodník, jak český, tak německý. Jsou to nestoři, kteří se tomuto sportu věnují, přestože je poměrně mladý. V obou hlavních závodech se již tradičně představili zástupci inlineových velmocí. Dominantní Německo, ale i Italové, Litevci nebo slalomáři ze Slovenska. Čeští sportovci však do špičky inlineového sportu již také pronikli. V ženské kategorii to potvrdila svým 3. místem v Cilla Cupu a 9. místem v Europa Cupu Gabriela Kudělásková, závodící za Helia Team Brno. S mým výsledkem spokojená moc nejsem, protože výsledky mám jindy lepší, ale první kolo bylo postavené víc zatočnější, takže což mě víc sedí a tahle rovná trať je spíš pro závodníky, kteří prostě mají větší kolečka a jezdí, nebojí se prostě rychlosti. Společně se svým bratrem Richardem se stali Kuděláskovi nejlepšími Čechy v bodovém závodě Evropského výboru IAEC. Nadvládu německých závodníků však nenarušil ani jeden z nich. Myslím si, že nejsou neporazitelní a je to otázka času, zkušeností a hlavně štěstí. Se týče na takové úrovni mezi poslední 15, tak už je to o štěstí, jenom o štěstí. Za vítězným Klausem Witzmannem z Německa přitom Kudělásek na 9. místě zaostal v celkovém součtu o přesné 3 vteřiny, což je dobrým příslibem do začínající sezóny. Pro letošní sezónu bych chtěl obhájit celkové vítězství v Českém poháru, ale samozřejmě v Evropském poháru je to pro mě cennější, takže tam bych chtěl aspoň do té 10. příčky obhájit 10. příčku jak v loňském roce celkově. A jinak čím lépe, tak tím to bude lepší. No. Druhým nejlepším Čechem se stal Petr Brandner, následován Vojtou Pršalou, kteří se budou moci společně s ostatními představit v rámci Inline Alpine Europa Cupu v České republice ještě jednou, tentokrát na konci srpna v Turnově.